Mzika, jenom z 19 na půl. Jo, kolik jsi měl? 131. Ty jo. Kde? Fila. Ten? Fialka? Ne. Žádal ten příspěvek. Já na nový atra? Ne, to jsou 2000. Otec, protože ležel, on bral 12 000. Já budu brát to nejmenší, asi 2200. To je, že mamka mě musí pomáhat dělat nějaké věci a tak. Jsi nemocný, zdravotní. 2200 to by měl zaplacené nájem. Já bych chtěl nechat pro sebe. Na rakousko-německých hranicích jsou kontroly.
my jsme se tomu dobře vyhli mezi tím Slovenskem a Rakouskem. Tam. No, to jsem nepochopil, že se to dalo jít tak a i tak a nikdo tě nestíhá. Yeah.
Spirajućem se lako. Ne strava u asi konečno na tady, no. Úplně. Ale tak on tady je autobus, jas. To tady nějakou investici do oprav. Těch silnic. Jo.
ztratil klid na ulici. Protože v Moskvě bylo po půlnoci, jo, ve celý. Ne, tak jako oni to, že se bojovalo za to, jo. U nás se bojovalo, nebo v Praze se bojovalo do toho 9. A oni se říkali, že se to bylo nějaký dokument, že prostě podepsali to příběří, bylo večer. No tak jo, podepsané s tím, to bylo v Praze do konce januára, to bylo 8. Ale celou dobu se slavilo 9. protože jakoby v Praze se bojovalo během celého dne, nebo minimálně půlky dne. Tak ale se střílelo ještě 4 měsíce. No ne, tak jasně, ale tak střílelo se ještě měsíce, ale tohle to, ale jako to povstání prostě trvalo do toho 9. takhle to pražské.
Pojedu projet s mamkou na parník. Jo? No. Do Velské bytiště a zpátky. Mám na polívku ve chlebu. Počkej, co stojí? Do Velská bytiště a zpět. Do přístaviště? No. Ne. 240. Co? To je však půl hodiny. No, to jo. Vidím, mám kava, že jezdí po Brně zadarmo. Takhle bude platit polovičku. Má jako šalin kartu, ale to je šalin karta, kterou dostaneš po 70. A zaplatíš 20 za kartičku a jezdíš po Brně zadarmo. Na stovce a stojí jízdce. Jako šalin.
registrace jako OK, kdyby bylo špatně, takže je dobro. Aby se tam odložili o ty věci. Já půjdu třetí, pátý, a jdu do Ivanči za gastro, takže budu zkontrolovat. Tak, ale to vidí byl nové. Bude asi hodně na tebe, tak to máš pět nebo šest hodin. Šest hodin vydržím, ale a i 6 hodin zpátky, ale když si budeme ještě jezdit celý den po Mnichově, já bych se potřeboval aspoň, že by se zajeli někam na kraj do lesíku a tam se se protáhlí. Třeba na půl hodiny aspoň. Takže musím otvírat a zavírat celé vysílu. Hlavně si vezmi hodně jídla a pití. Jo, to vezmu. Dělám dietní jídlo, aby mi bylo špatně. Něco sladkého. Pití vezmu 3 litry. Zahulí bym nás teda ještě. Jsem zhulí, podíval se na hokej a pak se večer dají, podíval se na další. Thank you.
docela i veselější takový. Mě chyběla ta krev a já se to navolil, jako. Vydělávání jedno. Když by to břicho zmizelo, bylo postupně mizí. Po 9 za centimetra. Po týden? Vyjel tak na městí, že vlastně to no. Zhodil za 2 měsíce 20 cm. Sláte si ještě vypouku. A to se vínko teda ve, jo? Uvidím, zkusil si uvidím. Když se ho zasáď, nejde líčit. A si ho zaplatíme. Tak kolik za eura to nutílá.